Dobrý den, dámy a pánové. V novém vydání Odrazu jsme se rozhodli prozkoumat téma, které zaujímá mnoho z nás, a to budoucnost našeho města Ostrava. Jak si představujeme, že město bude vypadat za 10 let? Abychom získali pohled do budoucnosti, oslovili jsme několik místních studentů. Dnes s námi sdílejí své myšlenky a představy. Vítejte. Děkuji, že jste si udělali čas na tento rozhovor. Nejprve se můžete představit. Takže dobrý den, já jsem tady první účastnice, jmenuji se Lucie Slováková a myslím si, že Ostrava za 10 let bude město šašku a cyberpunku, kde havíři budou řídit drony a dolní oblast Vítkovic bude oblíbeným surferským spotem. Tak dobrý den, já se přezdívám Kořen a já teda doufám, že zlevní žuváky a že budou levnější rohlíky a to je vše. Wow! Já jsem tedy Nathan a já upřímně nemám tušení, co bude s Ostravou za 10 let. Upřímně, mě to je i celkem asi jedno, protože já se s tím smířím tak či tak. Mé jméno je Ondřej Husták a nechci tady říkat cokoliv o budoucnosti Ostravy, jelikož ani já, ani nikdo jiný nemůže vědět, co se v budoucnu stane. Takže já jsem Stella Rusínová. A já Natálie a jsme studentky střední odborné školy a tady se budeme tak nějak polemizovat a rozebírat své nápady, jak by mohla vypadat Ostrava za 10 let. Takže já si myslím, že určitě se bude digitalizovat byrokracie, dejme tomu jízdenkama, takže to bude pokračovat. Ano, určitě. A mohly by být už i ve všech tramvajích jakoby zásuvky, abychom si mohli dobíjet... Nabíjecí porty. Ano, nabíjecí porty, to ano. A teď už to jako v nějakých tramvajích máme, ale já myslím, že už to bude potom ve všech, už budou všechny ty modernější typy tramvají a už staré moc nebudou jezdit, no. Dále tu máme nádraží Vítkovice, které se má teď v následujících letech bourat, tak doufejme, že to do těch 10 let stihnou opravit. A jestli tam budou stavit nějaké další, tak snad bude vypadat dobře. Ano, takže na to jsme vědce zvědaví, jelikož Vítkovice jsou teď v příšerném stavu, takže to bude takový highlight, si myslím. Bude to super, uvidíme, jako, co tam všechno vymyslí. A snad se taky zlepší umělecká fakulta Ostravské univerzity. No, to by bylo skvělý. Víme, že se už část přesunula do kampusu, ale stále dost oborů a dost ateliérů zůstává v tomto oholné budově. Celkově asi modernizace a nějaký řád Ostravské univerzity. Ano, hlavně té umělecké. To by bylo super. Jo, já jsem Pepa a jak bych si představil Ostravu za 10 let, no tak podobně jak Notre Dame celý v plamenech. Tak, dobrý večer. Já jsem Stella Polášková. Já jsem Jindřiška. Tomu se říká správný kanonický přízvuk, prosím pěkně. A téma, které jsme dostali, nebo na které se nás ptali, bylo, jak vidíme Ostravu za 10 let. Kdy já už jsem se vyjádřila pár rozhovorů přede mnou. Takže už zbýváš jenom ty, Jindřiško, co si myslíš? No tak buď to bude jakože víc zelené, anebo víc černé. Žádná jiná možnost není. OK. To je úplně jednoduché, buď to bude prostě prales a nic tu nebude žít, anebo to bude úplně černé nic. Prosím tě, to, že to bude větší prales, znamená to, že začnu zatravňovat více jako tramvajek a lokálek a takých věcí, nebo to jako znamená, že budeme mít zelené autobusy? Jako... Ne, to znamená jako, že apokalypsa, chápeš? Mně se líbí, že z toho tak jako hezky vychází, že buď budeme v apokalypse, tudíž a bude všechno zelené a umřeme podobně jako to bude Last jako, of že Us. se vrátíme zpátky na začátek, že budeme úplně homo habilis. Ach bože. Takže my nebudeme se z toho za opicemi. My se dostaneme zpátky z toho za No jo, přesně. Ok, mně se líbí, že já jsem tady se snažila úplně intelektuálně mluvit do architektury. Jo, to má být jako, že já si myslím, intelektuální. Já si myslela, že za 10 let jakoby se zpátky před opice nedostaneš. Jako,
Myslím, že k tomu směřujeme, to žádná, ale myslím si, že za 10 let bude Ostrava vypadat možná trošku jako třeba moderněji. Třeba už konečně spraví Ostravici, ne Ostravanku. Ostravici, tak se jmenuje ten dům, že jo? Karolíne. Starý dům. Jo, myslíš ten barák, co teďka pěkně opravujou? No, A ten má být hotový už teďka na Vánoce. No, tak vidíš. Mají Dodělají konečně ty všechny baráky, to jsou rozdělané. To by bylo pěkné, no. Ještě by mohli nějak získat zpátky ze soukromého vlastnictví polský dům, spravit ho a bylo by to pěkné. To je pravda, no. A ještě by mohli jako něco udělat s tou zelení v Ostravě, no. Však Poruba je zelená, jak chci. No ale Poruba je kolik? 1/10 Ostravy? Však jaké části Ostravy jsou málo zelené? OK, jo, dost. Uznávám. Tady třeba? Před školou je jeden strom. A plesnivý. No právě. Ale náhodou ten kaštan je celkem pěkný. Ale víš co? On je na mapách, že? Ten strom? Jo, tam je normálně, že je to nějaký special strom. Myslíš ten strom před naší školou? No jo, myslím ten kaštan. Na mapách, když si najdeš naši školu, tak sice tam napsané, že to je základka, ale je tam předtím ten strom. A je tam napsané, že to je prostě strom. Nějaký strašně jakože, já nevím, národní strom nebo něco takového je tu toho napsané. Cool. Dobře. A prosím tě, když mluvíme o těch zelených částech Ostravy a málo zelených a o jednom stromě, co máme tady, tak jako máme ještě nějakou další část, která je málo zelená. No, tak Vítkovice třeba? A tak Vítkovice jsou Vítkovice. Tam jsem viděla strom jenom jeden. A tak jsou to Vítkovice, jakoby... A víš, kde byl? Ve zdi katedrály. Nebo co to je? To není katedrála, to je nějaký umíš si kostel. představit, že v Dolních Vítkovicích, v té velké kovové konstrukci, by byly stromy u šestky. No a tak jak je takový ten jako... Tam je trochu zeleně na U6 na tom stropě. No tak prostě stěžuje, že tam není zeleň. Ale to je, protože to je pěkné místo, kam chodí turisti. Ale vole, Mírák? Co tam je? Není tam strom náhodou? Fontána. No tak vidíš, že tam je fontána. No ale to je modré, ne zelené. A to vadí? Jo, mluvíme o zeleném. OK. Beru tento argument. Chtěl bychom přeměnit na naše logo Ostravy na zelenou. No to ovšem jako... A proč máš problém se modrou, když logo Ostravy je modré a ne zelené? Protože já nechci dýchat, vole, tady jako hnusný vzduch. Já bych ti ráda řekla, že co se narodíš v Ostravě, plus ty jsi z Karviné. To je vedlejší, mluvíme o Ostravě, ne o Karviné. OK, ale ty jakožto Karviňák musíš být zvyklá na to, že se nejsem schopná nadechnout čistého vzduchu. Kámo, ty když jedeš tím vlakem a přijedeš na Hlavák v Ostravě, tak jenom poznáš po čuchu, že jsi v Ostravě. No to já vím, já v Ostravě žiju pár let, jako. Ve chvíli, kdy vyjedu náhory, tak se začnu dusit, jako moje plíce to neumí zpracovat. No právě. Já mám pocit, že mi ty plíce jako prasknou. Třeba no právě proto to musíme spravit. A přijde ti, že jako teď proto, jako já mám pocit, že se to furt jako posouvá, že jako se snaží to spravovat, víš co? No jo, jenomže potom ten stroj stejně musí vyvrátit, protože jim leze do potruby. OK, nechci se vracet zpátky k Porubě, ale vrátím se zpátky k Porubě. Reálně třeba Poruba, tak jak se vyvíjí, tak vypadá dobře. Sází se stromky, roste tam trava na kolejích. Vraždí se tam lidi navzájem. Prosím tě, Jindřiško, řekni mi, kdy se v Porubě vraždili navzájem lidí. Ale Čermák nám to říkal tak 2 týdny zpátky, že vedle něj zabili někoho. To jak střelila toho chlapa a potom sama se... Nebo ho pobodala? No to je jedno. To je jedno. Dobře, ale řekni mi, že jako nikde... Však tady 3 baráky od naší školy chlap střelil manželku a pak střelil sebe. To nemůžeš říct, že na jenom místě se střílí. To je tím, že nemají dost kyslíku. Já mám obavu, že jednou tady tohle co někdo vytáhne a vezmu to, co tady říkáme vážně, přičemž to není myšleno vážně spoustu věcí. Fakt to není myšleno vážně. Obě jste v zeleném, ještě k tomu. Ano. Potom přijde Niko s tím, že jsme obě byli tenkrát v zeleném a bude z toho skandál. Mě to zkazí kariéru, Jindřišce to zkazí kariéru, úplně to vidím. On je to skandál už teďko, v podstatě. Když to nikdo neslyšel. Ono bude dosti skandální to, že to bude na YouTube. Ale zase na druhou stranu, myslím, že máme jako lepší argument než Pepa.
Jakože třeba stop důchodcům. To můžu zaručit. Mně se líbí, že tady hlavně my tak jako máme svůj mozkový výblitek a mezi tím už to je mezi náma stepuje Niky, která začala být nervózní, protože mluvíme fakt nesmyslně dlouho. Bude to velmi výživné a plodné, co si budeme? To bude šťavnaté. To je jako velmi šťavnaté. No, máš co dodat ještě, nebo to už úplně kašlem? Na Ostravu by se dalo nadávat jako A proč chceš nadávat, reálně? Proč chceš nadávat na Ostravu? Však se to furt nějak zlepšuje, furt se něco vymýšlá. No to je fajn, ale ví o tom někdo jiný než jako Ostravaci? Potřebuje to vědět někdo jiný než lidi, co žijou v Ostravě? Kámo, já mám pocit, že ani ti Ostravaci to neví, ale... To je pravda. No to je takové smutné. No ono... A to MHDčko, kámo? Co to je? To by mohli spravit do těch 10 let. Jaké MHDčko? No třeba ta dvojka, co je furt nápravná, nemůže jezdit třeba častěji. Hej, vlastně... Nebo větší tramvaje, nebo něco. Já bych ti ráda řekla, že MHDčka v jiných městech jsou na tom stokrát hůř, buď ráda za to, co máme. Hej, kamo. Dokážeš si představit double decker, ale jako tramvaj? To by bylo hust. To zní nebezpečně. To zní dobře. To zní nebezpečně. Ne, to zní úplně To zní skvěle. tak, že v první zatačce se to vyvrátí. Hele, já si myslím, že bychom měli začít to ukončovat, protože už mluvíme nesmyslně dlouho. Tudíž my se loučíme. Ahojky, hranolky. Ty to nějak hezky ukončí. To jste slyšeli naši úplně skvělou debatu na téma Ostrava za 10 let.